Až to jaro vyraší, půjdem na vejlet, nabudem na salaši. Až nám to jaro vyraší, bude vejlet a půjdem na salaši. Koukejte, kluci a holky. Janko, koukej, tady to je kozí stádečko. No, mají malinký, a jak je hezky schovali. Uprostřed stojí kozel, to je ten tatínek všech těch kůzlátek. A kozičky jsou kolem něj, jo. A ty malí, ty jsou vzadu, ty nezbední, ale už jsou zvědaví a už utíkají sem, tady vlevo, koukej. 1, 2, 3, 4, 5, 6 malí kucí jsou tam, kozičky. Jste zvědaví, co? No tak, už jste tady někoho viděli takhle na návštěvě brzo na jaře? No tak, co uděláte? No, oni čekají až kozel udělá krok dopředu a potom přijde takzvaná vedoucí koza, to je taková, která vede to stádo. No, dělá několik kroků vždycky a ty malí, ty už jsou zvědaví, ty už jdou, koukej na ně. Koukej na ně, jak jsou hopsaví, jde mi teprve 5 týdnů, jo. Vždycky si většinou kůzlátka narodějí ve dvou, jako dvojčátka, na jaře, tedy jaksi, možná už v únoru, jo, nebo počátkem března, jo, nejpozději, no. Netár. Tak zatím ahoj, tádečko. Musíme si ty kuky můžete vytáhnout trochu. No, jsou tam.